Hello, já jsem gotový a vidíte u další PS World of Tanks. Jste kátil s tankem ST-1. Ruským těžkým tankem T-9, nebo spíš sovětským těžkým tankem T-9, abych byl přesnější. Jen to na mapě Zimní Ruinberg. Nebo oni to tady nazvějí Winterberg, což je úplně originální název, fakt výborný. ty kreativci tam, ty kreativní mozky tam jsou opravdu vynikající ve gamingu, Ale do té pitvat nebudeme ten matchmaking, co tady je, jako asi těžko by mohl být lepší, co, si, co si budeme nahávat. Prakticky jenom tři devítky, žádná artilérie, tedeček málo, ještě město, ještě z té lepší strany po těžké tanky. Co víc si přát? No, ještě trochu toho štěstíčka bychom si mohli přát, a jinak už asi nic. Z té jedna je tank, který následuje po KV4, což je takový tank, takový stroj, který rozhodně není pro všechny. Je jako K4 hodně pomalá, již ST1 není o tolik rychlejší, on se to tady třeba nezdá, ty jo, předjíždím dokonce skoro je skoň, že to za prvé určitě bude mít nějaký základní motor a za druhé je to na výborném terénu, prostě tady je silnice, že jo, tak tady to jede perfektně, za tou maximálkou skoro, 35, 34, běžně tolik fakt nejedu, nejedete se stejničkou, opravdu ne, to jezdí tak, okolo té 30, je co to, opravdu to není zrovna moc rychlý tank, ale on je to hodně opancerovaný stroj, tak se není co divit. Většinou ty hodně opancerované stroje nejsou na ty z nejrychlejších. Možná až nějaké výjimky, jako například Objekt 260. Ten je opravdu hodně rychlý a hodně opancerovaný, ale to je zase kategorie trochu sama o sobě. ST1 má hlavně, hlavně věž má opancerovanou a boky. To jsou její největší přednosti. Ovšem, když má Lorraine takovýhle štěstí, tak proti tomu nadělá to opravdu těžko. Jako lépe mě trefit prakticky asi nemohl. Ale mu je to úplně k ničemu, protože v té pozici už, už je prostě ztracen. Když už jsem u toho ztracení, tak ST1 má velice poměrně kompetentní dělo, rozhodně je mnohem lepší než má třeba SMSA 5 nebo VK45B. Ty mají na t 9, týr, na týru 9 těžkých tanků nejhorší dělo, a zvlášť tu VKB, protože na rozdíl od SM5 a ST1 neskopí vůbec jo. ST1 má 8 stupňů skopení dílo. To je opravdu nezvyklé na sovětský tank. To je stejně jako například M103. Tiger má stejně. Potom to nové AMX 30B má mít taky 8 stupňů. T110E5 má myslím, že 8 stupňů. A ne, takže to je opravdu, jako opravdu kvalitní, že máte ještě tu věž. Ale zpátky k tomu dělu. To dělo je kvalitní, jak jsem říkal. On má 440 alfa poškození a 258 mm průbnosti, tady si to můžete podívat. Co se týče přesnosti, tak přesnost ujde, řekněme. Jo. Ujde, není to nic strašného, nějaké sovětské tanky to mají opravdu horší. A některé tam zase mají lepší. Ale čas míření a nabíjení už není z nejlepších. Je 8 má to samé dělo na stejném týru, ale je sosmička je mobilnější a rozhodně nemá takové pancéřování. To je tank, který prostě má to dělo lepší, že jo. je má lepší verzi toho děla. To je ten tank, má tu slabší. Tenhle tank totiž zaměřuje 3,4 sekundy, což je dost a to chování toho děla taky není úplně úžasné a nabíjí asi o sekundu skoro déle než je 8 Je zaměřuje na tom dělu 2,2 sekundy. Což už je pro mě solidní, 34 na to, že to nemá až tak velkou alfu, už vůbec solidní není, no ale tak, nemůžete mít všechno. Tady pokud se díte, že ho nestřívím, tak já tady se snažím už hodně dlouho udělat misi na to odrazy, třikrát tak větší poškození, než je živu, život mého tanku. Díky tomu mi on mi trefí zrovna dodělá, jediné místo, kde mohu mi něco udělat a zničí mi ho, to byla jako hodně velká smůla, no. Proto jsem se tam taky nechal střílet od jak ty grow sumo sumo od jiných. Opravdu já jsem si to snažil dlouho udělat se 1. nebo z vk 5 b Z vk 5 b jsem to skoro udělal, Nastří... odrazil jsem více poškození. Třikrát více poškození, než byl můj život, ale... Fail. Já jsem tam nenastřílel těch 2000 poškození, což je docela sranda, Já jsem měl asi jenom 17, takže mi to o 300 uteklo. Poměrně sranda, no. Takže to jsem neudělal. Potom jsem si říkal, po hodně, hodně pokusech s těmito tanky, hlavně s tím VKčkem, jsem se rozhodl, že prostě tak to nepůjde. Tak jsem to šel zkoušet dělat s kama. S té 30 a té 29 Tak chvilku hraju a hned po pár hrách té 30 vojka. Odrazil jsem se na 30 rán nebo 20, strašně moc rán. Já si říkám, tady už to prostě musím mít, to byla dokonalá hra, tady to musím hrnit. Na konci jsem se ještě našel jako krásný, jak ty Grausum 8. A, 8 a Párkrát jsem odrazil, pak mě probil a zabil. No a víte, kolik mi tam chybělo poškození? 90. Já jsem odrazil 3560 a potřeboval jsem... Ne, počkej, počkej. 4560 jsem odrazil a potřeboval jsem 30, 3650. jo, prostě 90 poškození mi chybilo. To je jedna rána od kolikoliv. To je strašně násmůla. Hned další 129, tam mi prostě chybilo 200 poškození odrazit. Takže taky takové štěstí. No, ty hry možná i později ukážu, a zatím ne. Prostě smůla veliká, a tu misi už dělám opravdu hodně dlouho a furt se mi nedaří. Nehraju prakticky nic jenom než těžké tanky kvůli tomu. A taky to jak vypadá třeba na těch statistikách. po ty těžké tanky s těmi, zvlášť těmi, se kterými hraju já, se můžu prakticky roztrhnout. A jako to hodnocení tam není skoro žádné. To je jako že dostanu strašně málo za to, že mám v průměru z té 32 na stream skoro 2500 a dostanu za to ani ne 3078, tak to je poměrně výsměch. Jako. To to, to se, od mě, to jako se od mě, na mě nezobte, jo. U, těch, u těch jiných těžkých tanků je to hodně hodně podobné, jo. takže tam se ty statistiky moc dobře ne, nenahrabou, My to byl nějaký slabší těžký tank, který mi teď zrovna absolutně nenapadá, tak by to bylo lepší, nebo který kolik jiná třída tanků, možná jako tak by to bylo lepší, ale tady na těch těžkých tancích to ne, tak mi přejte štěstí, je tu mi si tak třeba ještě do konce měsíce stihnu a pak se zase uvidíme. Takže pokud se vám toto video líbilo, dejte like, jasno Kotvi a čau.